Krásný den všem, dneska jsem stával o něco dřív, což je pořád pozdě pro normálního člověka, ale stejně i tak se mi podařilo návštěvu vidět asi na 10 minut, než odešli, takže. A znáte takový ty situace, když má třeba někdo dovíst balík, nebo má přijít kontrola plynu a tak dál a říkáte si ne, teďko prostě se nepůjdu sprchovat, nebo ne, nepůjdu na záchod, to akorát přijde, čekáte 10, 20, 30 minut, hodina pryč a pořád nikdo nikde, si říkáte OK, tak jdete, že jo, užijete si třeba tu velkou chvíli a najednou jen co dosedáte, tak udělá prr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 
Mějte se krásně. Čau, nesmysl. Ty mé dočekej, půjdem za chvíli. Nakonec dnešní plán bude návštěva Plazy Vysočanský, což je jeden z nejnovějších skateparků, který je postavený v takových těch moderních trendech Plaz. Na cestě do parku, jakož Martin se Sabčou, ty jsou na koncertě System of the Down, takže dorazí někde kolem půlnoci, tak to bychom se mohli nějak tak akorát sejít. Yeah. Super, tyjo. Výborný park tady to. Akorát jsme dorazili pozdě. Těžce urbex, ty vole. Konečně na cestě domů. Jako se najíst, pojezdění bylo super. Ten park je naprosto geniální, prostě to
Si nic lepšího jsem jako zatím nepotkal. Ne, že bych to já úplně plně využil, ale rozumíme si. Nepíte, vypadnete takhle. Benzínku už jenom nakoupit, jít domů, stříhat a konec. Podle mě docela pohodička dneska, ale to takovej rock and roll a skate trošičku a uvidíme kde. A abych vlastně nezapomněl, tak Martin se Zabčou dneska budíždí, budou vstávat ve 4:45, takže dost pravděpodobně se uvidíme, než já půjdu spát, tak oni pojedou pryč, takže se budeme muset rozloučit a bude to vlastně všechno ledit, budeme spolu víc času, než jsem čekal. Ne, v pohodě. Doufám, že to nesli nějak klidu, že jsem jako nebyl úplně s nima pořád, ale ono 4 dny, bejte jenom se mnou, to stejně nechcete. Jinak je hrozný ústí, že když se jdete zrazit takhle na prk mě prostě s nějakýma strašnýma lidma, no plus minus prostě 30, tak je to úplně takový hrozný chill, tyjo. My byli mladší, tak to bylo prostě hrot, bylo to divný. Takhle prostě všichni mají na salámu, že to prostě nejde. Je to takový pohodový. Přesně tohle je ten důvod, že když jdu pro 2 míka, tak se tam zaseknu na hodině. Jako občas se tady ozývají fakt podivný zvuky. Dáme si ještě jedno rozloučení, protože mi nedošlo vlastně vůbec to, že se budu rozloučit vlastně tady s těma dvouma. Tím pádem jsem to rozloučení točil předtím, než jsem se s nima rozloučil a v tom rozloučení se říkám, že se s nima rozloučím. Chápem. V každém případě já mizím spát. Dnešní díl se jmenuje Skate, Sex a Rock'n'Roll. Kdybyste hledali ten sex, úplně je to jednoduchý. Jebu na to. Mějte se krásně a uvidíme se zítra.